Ahoj, jmenuji se Tommy Kup a naučím vás, jak dávat i dostávat ty nejlepší dárky. Do mé aplikace se můžete registrovat klasicky pomocí e-mailu a hesla nebo pomocí sociálních sítí. Dostanete se na svůj profil, kde je potřeba vyplnit alespoň jméno a příjmení, aby vás přátelé snadno našli. Určitě doporučuji vyplnit i další informace typu oblíbená barva, konfekční velikost nebo velikost bod, abyste jim usnadnili nákup dárků. Volitelně můžete napsat i dárky, které si rozhodně nepřejete a které dostáváte každý rok. Po uložení informací o sobě můžete začít s využíváním aplikace. Vstupte do sekce Přátelé a do vyhledávacího pole napište e-mail svého přítele. Následně mu odešlete pozvánku. Jestli je už na Tomikupu registrován, můžete ho najít podle jména. Chcete Tomikup využívat i pro babičku, která internetu nehoduje? Zadejte do vyhledávacího pole babička a využijte možnost vytvořit virtuálního přítele. Takhle si k ní můžete psát své nápady na ideální dárky v průběhu celého roku. Zatímco čekáte na potvrzení pozvánek, dejte svému okolí vědět, po čem skutečně toužíte. Přesuňte se do sekce Má přání, kam můžete napsat všechno, co by vás potěšilo. Já například toužím po Pavrizerech. Kdo by nechtěl skákat 2 metry vysoko? Přátelům poradím s ideálním modelem a pro jistotu přidám obrázek. A odkaz na e-shop. Jestli je někde mají levněji, zjistím pomocí lupičky vpravo. Tu vidí i vaši přátelé, takže je dobré volit název dárků tak, aby našli ve správný produkt. Přeju si samozřejmě ještě další dárky, takže je doplním. Čím ale potěším svoje kamarády. Vrátíme se do sekce Přátelé, kde se podívám na přání kamaráda Petra. Vidím, že jeho přání jsou dost výstřední, ale jednokolku mu rád koupím. Zarezervuju si ji, aby ji náhodou nedostal dvakrát. Ještě mě napadá, že bych mu časem mohl koupit helmu. Raději si to k němu hned napíšu, abych na to nezapomněl. Můj nápad na helmu ani rezervaci jednokolky Tomáš nevidí, takže bude určitě překvapený, až obojí dostane. Až budu schánět dárky na poslední chvíli, podívám se do sekce Nákupní seznam a budu přesně vědět, co a kde koupit. Tak to je ve stručnosti moje aplikace. Přeju vám příjemné používání a jen ty nejlepší dárky. Váš Tomikup.